Ahoj, vítám vás u našeho prvního challenge a zdraví vás parta bláznivých holek. A já jsem Nat. je tu Lulu Nat. a naše záskakovní. Za Violet. No, prostě Záskok. tak a dnes budeme jíst skořici. Tak, Nech to puštěný. tak skořici. Moc se těšíme, všichni tři. Můžu první? Takže, Já to strašně těším. tak dobrá. Tak Tady je to. Jo, taky. Já Já mám ještě ne. plnější než ty. Dobře, Saky, já si to ještě, Dobře, Aníš, já ne? si to ještě naplním, aby to bylo spravedlivé. Ne, nemusíš. Každý, ty máš to astma, takže to nebude úplně jako. To když to vdechneš, tak jako docela ne, to Mám tak nepříjemné. stejně jako Lenka. Takže já mám trochu v krku hodně sucho, takže nevím, jak to půjde. Tak tady lžičky. A to vysypu. Já taky to vysypu. Tak kdo jde první? Tak všichni tři najednou, takže. A mě já v tom nejdu vidět, jo? 2, 1, teď. Uhněte, kurva. Já budu zvracet. Ty vole. Fuj. Jo, těsně vyschlo v krku. Já taky úplně. Ne, skořici fakt nedám, to strašně pálí. Je tam lídlo dálka. Mě úplně začala hořet huba. Já to mám na řeč. To začne pálit, no tak to takhle se mě začalo. No tak dobrá. Tak No, ale ona pálí, když měli jsme brindáčky pro případ nouze. Já jsem vám to měla říct, ale že Takže strašně to pálilo. No, jinak to bylo dobré, ale já už to věděla momentálně. Teda máme potom hodně vyschlou v puse. Co budeme jíst Teda. teď? To mě pálí No. v krku. Ještě chvíli musíme vydržet. No takže, jestli se vám video líbilo, dejte like. Nebo A když pokud nelíbilo, ne, tak dislike. Dislike. Po A budeme případně rádi za odběry. každý koment, co máme zlepšit a tak. A napište do příště, co byste chtěli. Co byste Pátek. chtěli, aby jsme udělali? V pátek bychom chtěli točit další challenge, takže napište. A to už bys nám měla být Violet. Doufejme. Tak,